Teď bychom se podívali na Tomáše Akvinského, který byl v podstatě hlavním představitelem právě scholastiku. Tomáš Akvinský pocházel tedy z italského šlechtického rodu, žil tedy 1225 až 1274. Tady můžeme vidět v podstatě jeho podobiznu. Důležité bylo to, že Tomáš Akvinský napsal dílo Summa Theologica, kde právě docházelo k tomu, že Akvinský, on v podstatě bral v úvahu Aristotelovy názory a říkal, že ty Aristotelovy názory jsou velice dobré, jsou propracované, jo, to znamená, Aristotela stejně jako scholastici uznával, ale zároveň také bral v úvahu to křesťanství, to znamená tu křesťanskou teologii. A on právě v té knize Summa Theologica se snažil tyhle ty dvě věci nacpat dohromady. Jo, to znamená spojit Aristotelovy názory s křesťanskými názory. A tomu se právě říká, jak se snažil tyhle ty dvě věci dát dohromady, tak tomu se říká takzvaná tomistická syntéza. Ano, tomistická syntéza. To znamená, tomistická syntéza znamenalo, že se snažil Aristotelovy názory spojit s tou křesťanskou teologií. Tak, potom, co se týče Akvinského, on měl také poměrně liberální názory na stát. To znamená, on v podstatě tvrdil, že stát, nebo že je podstatné mít jakoby ty liberální zásady, to znamená takové té uvolněné, jo. Liberalismus potom uvidíme, až se tím budeme blíže zabývat, v podstatě znamená, že když jeden stát obchoduje s nějakým jiným státem, tak liberalismus znamená, že tam nejsou žádné překážky obchodu mezi těmito státy. To znamená, že ta politika je vlastně liberální. Tady v tomhle případě ty liberální názory na stát také můžou znamenat to, že se do toho státu až za stolik, nebo do toho, že ten stát prostě do toho uspořádání moc nezasahuje, jo? Že je takový liberální. Jo? Ono jakoby to liberální tady v tom smyslu hlavně znamená to, že Akvinský vlastně říkal, že když máte nějaký lidi, jo, v rámci toho státu, takže nad nima prostě existuje nějaký panovník. Jo, máme tady prostě nějakýho panovníka. No a ten panovník správně dostal podle Akvinského tu moc, kterou má právě tady od těch lidí, jo? Nebo respektive to své postavení získal díky těm obyčejným lidem. Jo? A to vlastně znamená, že on jakmile dostal nějakou pravomoc díky těm lidem, tak by správně měl taky vládnout pro lid. To znamená, panovník by se měl zabývat tím, aby prostě lid jako takový se měl dobře. Jo? Což třeba v dnešní době bychom se z toho mohli poučit, že obě dnešní vládci, politici asi tímhle způsobem moc nevládnou. Jo? To znamená, on vlastně tvrdil, že právě ten panovník, jo, díky tomu, že dostal vlastně své postavení díky těm lidem, to znamená, on by měl správně taky to těm lidem vrátit tím způsobem, že těm lidem by se v tom státě mělo žít velice dobře. A názory Akvinského byly také takové, že ta moc by měla neustále zůstávat v rukou tady těch lidí, aby prostě ty lidi mohli různým způsobem rozhodovat a ovlivňovat. Potom to, co ale je úplně nejdůležitější, je problematika takzvané spravedlivé ceny, kterou se právě Akvinský zabýval. Akvinský v podstatě říkal, že když máte takhle dva lidi, jo, to znamená, tohleto je prodávající a tohle je kupující. Jo, tak prodávající tomu kupujícímu něco prodá, jo, tadyhle nějaký výrobek. No a proto on ten kupující, že jo, za to musí zaplatit. Jenže otázkou je, kolik. Kolik by měl správně zaplatit? Akvinský říkal, že by měl platit takzvanou spravedlivou cenu. On ale problém je, že Akvinský sám přesně nespecifikoval, co ta spravedlivá cena by mělo být, nebo respektive jaká by ta spravedlivá cena měla být a podle čeho by se správně měla určit. Ono, tam šlo vlastně o to, že, vemte si,
že by se za tenhle ten výrobek platilo třeba 10 korun. Jo? Tak co se stane? Stane se to, že tenhle ten kupující bude říkat, že těch 10 korun je moc vysoká cena, to znamená vyšší cena, než je ta spravedlivá cena. Prodávající, když to bude ten výrobek prodávat za 10 korun, tak bude zase tvrdit, že ta cena je moc nízká, to znamená, že je nižší než ta spravedlivá. Jo? Jinak řečeno, kupující prostě bude tvrdit, že ta cena je vyšší než spravedlivá cena a prodávající bude vlastně tvrdit, že ta cena, za kterou se to prodává, je nižší než spravedlivá cena. To znamená, že oni se nikdy na tom neshodnou, jaká je ta spravedlivá cena. A proto existoval názor, že nad nima, to znamená nad tím prodávajícím a kupujícím, stojí ještě nějaká autorita, jo, ať už v podobě třeba tady toho vládce, která by to měla nějakým způsobem ovlivňovat a zasahovat do toho a právě stanovovat spravedlivou cenu, jo, která by byla prostě spravedlivá pro oba dva. Jo, což je vlastně v souladu s těmi liberálními názory, jak jsme říkali, aby, že ten vládce, ta autorita má přispívat tomu, aby se prostě mezi těmi lidmi, jo, šířila ta spravedlnost, aby se tam všichni měli dobře a podobně. Jo, takže by měl takhle do toho zasahovat a stanovovat tu spravedlivou cenu. Tak, no a potom také ještě existoval takový druhý názor v rámci těch scholastiků, ty scholastikové, oni právě také, někteří z nich tvrdili, že třeba ta spravedlivá cena, což byla taková ta ústřední otázka, jo, v rámci toho scholastického učení, tak někteří ty scholastikové právě tvrdili, že by ten prodávající měl prodávat za takovou cenu, která mu umožní postarat se, jo, o jeho rodinu. Jo, tady má rodinu, že jo. Jo, třeba manželku a dítě. Jo, a to znamená, on by měl prodávat za takovou cenu, která mu umožní se prostě o tu rodinu postarat a udržet si tak určitou úroveň života, to znamená určitý životní standard, který je typický pro společenskou třídu, do které patří. Jo, to znamená, pokud patří prostě do nějaké střední třídy, tak tam má nějaký životní standard a měl by prodávat za takovou cenu všechny ty své výrobky, aby mu to umožnilo si ten standard, ten životní standard v rámci té, jo, v rámci té společenské třídy, třeba té střední třídy, udržet. Jo, jak pro sebe, tak i pro třeba tu manželku a dítě, jo, to znamená pro všechny ty členy té své rodiny. Tak. Takže teď se podíváme, nebo shrňme, co jsme to vlastně dělali. Bavili jsme se teda o základním představiteli scholastiku, což byl Tomáš Akvinský, napsal Summa Theologica, tam se snažil spojit Aristotelovy názory a křesťanství, tomu se říká takzvaná tomistická syntéza, to, že se to snažil takhle naplácat dohromady. Měl také nějaké ty liberální názory na stát, což znamenalo, že on vlastně tvrdil, že obyčejní lidé volí toho vládce, znamená, že mu dávají moc, ale na druhou stranu, že on by jim jakoby měl tu moc, to, že ho zvolili, by jim vlastně těm lidem měl vrátit tak, aby se prostě žilo dobře, jo, v té společnosti. A tím pádem ta moc, ta hlavní moc, jo, to centrum té moci by mělo právě zůstávat v rukou tadyhle těch lidí, jo, protože oni pak, že jo, tady toho můžou vyhodit a zvolit si někoho jiného, jo, to znamená, ta moc by měla být právě v rukou obyčejných lidí. No a takovým tím základním problémem u scholastiků, který oni řešili, byla takzvaná spravedlivá cena. To znamená, za jakou cenu má prodávající prodávat kupujícímu. Spravedlivá cena podle Akvinského měla být stanovena nějakou autoritou, zvaně někým, kdo stojí nad tím prodávajícím a kupujícím. A potom ještě existoval takový ten druhý názor těch scholastiků, že ten prodávající by měl, nebo že ta spravedlivá cena je taková cena, kdy prodávající prodává za tu spravedlivou cenu ve chvíli, kdy to, co obdrží, tak tomu stačí na zajištění životního standardu pro sebe a pro svoji rodinu v rámci té společenské třídy, do které v tuto chvíli patří.